Dámy a pánové, vítám vás u další epizody a hned se pustíme do legendárního questíku, který máme tady, takže vyslechneme si příběh. Nejprve to tady trošku vylutím. OK, kámo, rád si tě poslechnu. Protože za to bychom měli dostat nějakou zbrojnovou. Black Hand Riku. Didn't he die at sea years ago? That he did. I am Kashira. I sailed on Riku's blood-stained banner. The things I saw still haunt my nightmares. Perhaps you can tell me the tale. Of course. I hope you have a strong stomach. No, povidej, povidej. Black Hand Riku was once the cruelest pirate captain to ever terrorize Iki Island. He carved up his victims, piece by piece, always saving a morsel for his loyal companion, a vicious monkey. Riku built his armor to honor a brutal Sarugami. This monkey demon inhabited his armor. Its cursed whispers drove Riku to take risks, tempting him with the spoils of battle, while pushing him to the brink of ruin. 6 years ago, Black Hand Riku attacked a refugee ship, its cargo, children. He threw the young ones overboard. Their samurai protector, he skinned alive. His crew watched in horror while Riku's monkey fed on the trimmings. Then, mutiny. Black Hand Riku's crew plotted to poison their wretched leader. He was stabbed through the chest and blinded by the poison. But he clung to life, protected by the armor of the Sarugami. Riku set his ship ablaze and fled with his monkey, while his crew burned to death in their fiery tomb. Before he died, Riku hid his Sarugami armor somewhere on Iki Island. Now he haunts the coast, a wrathful spirit who preys on anyone brave or foolish enough to seek the cursed armor of Black Hand Riku. No, tak to byl hodně dlouhý příběh, ale hodně zajímavý. Hodně zajímavý a hodně brutální, abych pravdu řekl, ale tu zbroj chci. Tu musíme najít. Takže. So you sailed with Black Hand Riku and plotted his death. Someone had to stop him. And no one has found his Sarugami armor? Many have tried, but they all fell victim to his wrathful spirit. No, vidíme. You say the monkeys of Iki are his eyes and ears. If that's the case, he already knows I'm interested. Where did your ship go down? I don't remember much of that night, but one other crew member survived. Minato. She spends her time hiking Mount Take no Tsuchi, trying to forget the horrors we lived through. Thank you for the tale. Be careful. The monkeys are watching. OK, dám si bacha. Dám si bacha, ale pro tu zbroj si musím dojít. Tak já ti tady jenom lohnu ty zásoby, ty je nechceš, vej? Tak, máme opustit tohleto útočiště, což udělám, ale já kouknu, jestli se nemohu portnout někam. Ne, ono to po mně vyloženě chce, ať odejdu jakoby běžným způsobem, abych se neportil. Nevadí. Čekaj, tady jsou taky zásobičky, tady se taky něco leskne. Hele, tohleto si vezmu. Sakra, vem to. A jako kdybychom dostali nějakou novou epesní zbroj, vůbec bych se nezlobil. Tady tu už máme dlouho. Už je taková potrhaná, ošuntělá, víš jak. Chce to vyměnit. OK, to bylo rychlý. To bylo rychlý. Zavoláme si Koňoslava, pocem. A pojedeme na to pobřeží. Ono to fouká jakým směrem, sakra? Jo, tady tím.
Dlouho jsme tady neměli žádnej právě legendární questíček, ale všechny jsou na zbroje a ne na schopnosti. Což je zajímavý, jako nevadí mi to, já ty zbroje mám rád a ty schopnosti popravdě zapomínám využívat, takže to je taková trošičku moje chybička. Ježíš, zase divočáci. Hele, zlatý medvěd, divočáci mě hrozně štvou. Tak, než tam dojedeme, tak se chci vlastně poděkovat a zároveň omluvit za to, že jsem včera vydal omylem starou epizodu a děkuju moc za upozornění hned ráno, takže jsem ji stihl stáhnout a vydat tu, která měla být. Prostě chybka, no. Stane se. Tak, jak to ještě daleko? Ještě docela štryká, ale pojedeme kolem toho hradu. By měl být někde tady tím směrem. A tamhle je. Vojsko, nebudeme fajtit, nechci. Dnešní úkol je jasný, získat zbroj opičí. Tak oni říkali, že tady někde se potlouká, ne? 200 metrů. Tam jsme hned kon. Otázka, jestli je tady někde dole, nebo bude nahoře. Netuším, najdeme. Ale tahle ta krajina tady vypadá taky moc pěkně. Moc se mi to tady líbí. Tak, ona je někde z druhé strany. Jo, vypadá to, že tam má potíže. A sakra. Au, vole. Dobré. Děláme to takhle. Boom. Tiché zabití pomocí Kunai. Tak, a zbývá já tady už jenom pár. Zautoč. Hej, takhle ale ne, kamaráde. Takhle, to je mnohem lepší. Přesně naopak, Ježíš Maria. Tak zautoč. Tak ty vole. Cípl. Ježíš Maria, já jsem zapomněl totiž, že já se nehýlnu, že na to mám ten amulet, že jo. To jsem podělal úplně neskutečným způsobem. Nevadí. To zbytečně uspěchal. No, teď to uděláme trošku efektivněji. Tak, tebe chci zabít. Tebe taky. Dobrý. Já si myslím, že stav ideál. Tak, děvče, tebe zachráníme. Ty nevypadáš moc jako pirátka, ale zdání může klamat. Would have guessed. Saved by a samurai. Jo, nemusíte to každý omílat. Are you Minato? Who's asking? A Ronin looking for some long lost armor. I hear you used to sail under Black Hand Riku. Shh, quiet. You hear you. So you believe the stories? Some nights, I feel Riku watching me. I can hear his pet monkey sucking marrow from bones. I know it sounds crazy, but I swear those filthy monkeys are watching us. Do you remember anything about the night of the mutiny? Anything that could help me find his final resting place? We were anchored just off the northeastern shore. There was something under the water. Something glowing. The moon's reflection? Moon wasn't out that night. Glowing water. It's not much, but it will have to do.
Kamo, tak jestli víš, kde to je, vole, tak já vůbec netuším, co to může být. Tak, odpočineme si do západu slunce. Do yourself a favor. Forget the armor. Okej. Okay. Mě se děvče bát nemusíš. 250 metrů. Naskočíme na koně, ať jsme tam co nejdřív. Jasně, kam skočil, ježišmarja. Tak a ono to je tady tím směrem, že jo. 210 metrů, jo, jedeme správně, To tamhle ty ptáci, hej, co to je? Nechte mě bejt, já teď nemám čas váma fajtit. Mám tady jinou záležitost, hledám si novou zbroj. Tak. Najdi zářící vodu u severovýchodního pobřeží. To znamená tamhle tím směrem, že by měla být. Zářící vodu, mám jí. Jako tohle to září, to já poznám. Jo, ono to tady září jako nějak hodně, všude. No ale je to tady, takže počkej. To je podle mě ono. Ne, ono mi to dává celý takhle kruh, což je takový divný. Počkej, já ještě mrknu tady na druhou stranu, jestli tady náhodou něco taky neuvidím. Tak tohle to si určitě vezmu. Co je tohle? Vlajka. No, tady nikdy jinde není, takže to je tato zářící voda. Dostaneme se dolů. Já tam asi nebudu skákat, jak jsem měl teda hned v plánu, jo, popravdě. Ale normálně v klídečku tam slezeme. Tady jsem někde viděl, že by to mělo jít. Víš co, nechci se hned zabít, když jsem už jednou umřel. Tak pěkně, klidně se půst, tohle to zvládnem. Tohle to už možná bych mohl, ne? Jo. Jo. Tak a... Hustý, jak to světelkuje, to se mi líbí, to se mi fakt líbí. A doufám, že nebudu muset tady nahoru, jsou tady opice. Riku was blinded. Maybe he saw just enough to follow the light, or his pet monkey did. Nebo. Jako ty opice mě popravdě maličko znervozňují, já každou chvíli čekám, že mi skočí na palici, nebo... Víš, že po mně začnou házet kameny, já nevím, něco. Opičko, můžu tě podrbkat? Nemůžu, to je zvláštní. Čekej, tady se dá jít nahoru. Tam já asi nechci. Zase bych si, no, teda hloubka tam nebyla, co si budem. Okay. Jo, nějaká svatýnka, hele. A všude opice. Ty vole, já jsem se lekl. Proskoumej jeskyni, no to udělám, ale já chci mrknout ještě tady, jestli tu něco není. Nevypadá to, nevypadá to. Jdeme do jeskyně. No hele, opice vole, hraj si se šípama, to není dobrý, nech to bejt. Kotvičky. A passage. Blocked. If I light the brazier, maybe I'll find a way through. Cože? Jo, jak zapálit koš, no tak já bych, já nevím, použil třeba zápalný šíp.
Jako víš co, nejsem expert, ale když něco potřebuješ zapálit a máš zápalný šíp, myslím, že to bude fungovat. Vejdi do tmavé chodby. Okej, můžu. Můžu, nevadí. Já doufám, že na YouTube pak něco uvidíte, protože tady to je opravdu hodně tmavý. Need a light. How can I start a fire? Maybe those flaming arrows. Jo, proto tam byly ty zápalné šípy. Jasný. Takže jo, on byl oslepen, tak on světlo nepotřeboval. Ty vole, opice! Sakra! Já, tady všude jsou nějaký pokládky, nemůžu si jeden vzít? Třeba? Co? No vole, o tom mluvím. Dobrý, to nic nebylo, to jsem se jenom lehko. Tak, tamhle to taky můžeme zapálit, což samozřejmě udělám. Vezmu zásobičky, zápalný šípy. Další zápalný šíp a nic víc tu není. Já zažehnu ještě tenhle. Je to tak. Jo. To je jak nějaká spižírna, to se mi vůbec nezamlouvá. On je strašně fajn, že já i když takhle mám ten šíp v ruce jenom, jo, respektive v tom luku, tak už v tu chvíli mi to tady osvětluje, jo. Takže to vypadá strašně cool. Vezmu tady taky cápek, dead. To je zásoby 16, super. A já možná půjdu tady vodou, ne? Jo, vypadá to, že to je ta cesta. Je tady poklad, o tom není pochyb, ale ven se už nedostanu. Ne s tímhle vymknutým kotníkem. Mám pocit, že jsem tady dolů mezi těmi opicemi už celé dny. Pořád mě všude sledují, pozorují mě ze stínů. Nikdy jsem neměl poslouchat ty Kishirovy historky. Okej. Okay. Jako jo, ty opice. Podívej, vole, jsou tam. Co to Hej. Já čekám, kdy nějaká ta opice prostě na mě zaútočí, nebo chytne další det. Nebo prostě chytne nějaký luk nebo něco a bude mě chtít killnout. Tak já si tady rozsvítím, sebereme si tady všechny zásobičky. Tak. Víš co, já to tady nenechám zbytečně, to by byla škoda. Tak seberu si šípy, než půjdu dál. Tohle to je cool schopnost, to se divím, že třeba tohle to nebylo i jakoby na tom hlavním ostrově. Ok, tady už to vypadá všechno zapálený, nebo osvětlený, ne zapálený. Přečí si svitek. Ok, klidně si to stopněte, přečtěte. Ale není to pěkný. Someone's hoard. Must have taken years to collect. To teda.
A hele, velká truhla. Železo, nice. Želízko potřebuju, to je na upgrade, díky. Dobré, hele, tady bychom to asi měli, já to ještě zčeknu tady z druhé strany. Tady to zažehnem. Ty vole, jak tohle to sem dostali, kámo. Jo, tamhle vrchem to mohli jedině spustit. Protože jinak netuším. Tak vylezeš to tady, vylezeš. Protože tady vidím spousty surovinek zase. Ale čekám, kdy tu bude nějaký fajtík. Krátkej luk na vylepšení, super. Tady jsou tyhle ty plovoucí ty. Dámy a pánové, vypadá to, že tady bude fajtík někde ve vodě, protože tady jsou kolem toho všude opice. I have seen you in my dreams. Show yourself. Another hunter. Desperate for my armor and the power of the Sarugami. Black Hand Riku, you survived. No, I was reborn in darkness. Temnotách, jo. Touboj v jámě temnoty. Jako pěkná zbroj až na tu věc na té hlavě. You're blind. This isn't a fair fight. No, it is not. Ow. Tak radši se hýlnem. Kamo toho světla tady najednou. Tak pojď, Riku. To vykryl. Wow, ty vole, on jde tady z toho. To je hodně hustý, on z toho vykrytí. Jde hned do útoku. Jdeme dál. Au. To je to, co jsem říkal. On jde z toho vykrytí rovnou do útoku. A zapomenu na to, jenom jsem to dořekl doslova. Radí. Ten souboj se mi mega líbí. Takže se ho s radostí zopáknu. Ty vole. Černá ruko. Ne, zostaň. To nebudeme blbnout, já se radši hýlnu. Guide my braid, Sarugami. Come, my family. Feast. Ne, nechci být zežrán opicí. Wow, ale tady ten souboj je fakt epesný. Je něco jako fakt hustej, no ale... Ale mnohem lepší. A to jsem podělal, to jsem hodně podělal. Au, opatrně. Všimli jste si, že jsem bez hápek?
Ty vole, to je ten dvojitej útok. Ježiš Maria. A to, kamo, on je slepej. On je slepej a dává mi na prdel. Za mě to ale hraje. Radši dílnu. Tak jdeme dál, radši. Nice. My family hungers. Za chvilku se nakrmějí na tobě. Kámo, tohle to jako bylo za útok? Ne, zvedni se. Tak, teď se můžou na tobě nakrmit. Sakra. Tohle to byl tak cool souboj. Strašně mě bavil. Wow. Nice. V této zbroji se skrývá moc hrozného opičího ducha, který žene nositele do vyhledávání nebezpečí a rizik. To zní dobře. To zní jako něco pro mě. Co to dělá? Nemůžeš používat běžné odrážení. Dokonalé odrážení se mění na sérii dvou útoků. A dokonalý úhyb také způsobuje poškození nepřátelům v blízkosti. Všechny získané odhodlání je zvýšeno o středně velké množství. Čas na dokonalé odrážení nebo dokonalý úhyb se zvyšuje o střední dobu. Jo, takhle. Dobře, to je docela zajímavý. Jenom tady ten první řádek, z toho mám maličko strach. Nemůžete používat běžné odrážení. Ale zase, když uděláme dokonalý, tak ho strašně seksekám. Dobré. Dobré. Hele, není to tak blbý. Já půjdu někam na světlo. Kudy se odsaď dá odejít? Nějakým rozumným způsobem? Jo, tady tudy. Kamarádičku, tak na tohle to jsem fakt zvědavý, jak mi to s tou zbrojí půjde. A na druhou stranu to zase té hře dává úplně jiný smysl, že jo, nemusíš jenom držet kvéčko, nebo jako zase tam něco spadlo. Nemusíš držet kvéčko na ty běžní úhyby, ale musíš to fakt časovat. No, na to jsem mega zvědavý. Okej. The armor is a good fit, my lord. You look just like Odriku. Kashira. Shouldn't you be busy telling ghost stories in Funa's refuge? Hand over the armor and make it quick. I need to piss. Been saving it for Riku's corpse. Riku is yours. The armor is mine. Damn samurai. A tak hned jdeme vyzkoušet fajtík. Wow, don't stop! Kámo.
Jo, ale to je to, co říkal. Nebo co stali, že jo. No ty vole. Jako ta zbroj vůbec není blbá. Wow. Počkej, neutíkej mi. Au. Au. No. The Setogami still inhabits the Amo. No, chlapci a děvčata, dámy a pánové, myslím si, že tohle je hodně hustá zbroj. A jako když se fakt povede dát ten kritický blok, tak pak to udělá neskutečný bordel. Jako dvakrát ten rychlej útok s tím, že ještě k němu můžeme přiskočit. No kamarádičku, tohleto, když se mi bude dařit časovat, tak probíjí zbroj prostě všechno. Úplně, co děláš, vylez. Tak nic, já jsem tam stejně nechtěl. Wow, jako musím říct pecička. Ještě bych si to celkem rád na někom oskoušel. Co je tohle? Zbrojíř, hele. Rychle se portneme sem, zaběhneme ke zbrojíři, to, protože já si popravdě myslím, to je tohle, záznamy, vezmu si, jestli já tu zbroj rovnou nemůžu vylepšit. Čkej, jak ona se jmenuje? Zbroj s démonem, o, dobrý, to asi si budu pamatovat. Zbroj s démonem, co navýší? Sérii. Wow, tak děláš si srandu? Se mění v sérii 3 útoků. Nemůžeš používat běžné odražení. Dokonalé odražení se mění v sérii 3. Ano, slovy 3 útoků. A dokonalý úhyb také způsobuje poškození nepřátelům v blízkosti. Jasně, dokonalý úhyb udělá ten Wilwind kolem sebe. To funguje dobře. A pak 3. No ty vole. Já už mám na palici, vole. Jako, dostali jsme pláštík, vypadám krutě. Wow, počkej, já jdu tady na světlo, ať si to prohlídnem. Wow, ty vole, to vypadá mega cool. Až na tu challenge, teda na tu helmu, ta vypadá divně. Ale, víš, co já bych udělal? K tomu se bude hodit trošku nějaká, jakoby, chlupatý, jako OK, možná tohle. Káš? Jo, jo, jo. Kámo, tak teď jsme to vyladili k dokonalosti. No, nicméně, dámy a pánové, pokud se vám dnešní epizoda líbila, budu moc rád, pokud nahodíte like, případně odběr, jestli nemáte. Můžete mě podpořit i členstvím, což je přímá podpora. A my se uvidíme u pokračování. Takže jo, díky moc a čus!